Tak minulý zápas na Panthers rozhodně jsme nehráli naplno. Bylo to vypuštěný. Bohužel, protože soupeři nechtěli běhat, ale nám se nechtělo ještě víc. Za mě jsme si měli přivést 3 body, ale bohužel malej volný přístup, takže nic. Je to jednoduchý, prostě v té třetí třetině už se nám nechce běhat, není tam ta fyzička asi. A když teda se nám povede to, že po těch 2 třetinách vedeme, tak už jsme na vavřínech a už do té třetiny poslední jdeme s tím, že si odvážíme 3 body a nevyjde to, no. Nedáváme do toho maximum. Tak určitě tam bylo hodně individuálních chyb. Takže když se zapracuje na tom, budeme to hrát týmově, nebudeme předržovat balony, tak by nám to mohlo vyjít určitě. A je to prostě jenom o tom přístupu. Musíme být hlavama v tom zápase až do posledního hvězdu. Tak mají tam mladý běhavý koně, mají tam spoustu střelců, takže o góly tam není nouze. Jsou to nováčci soutěže, takže to je tlačí a určitě tam pomáhá i ta série výher. Přijďte nás dnes všichni podpořit do městské sportovní haly v Jindřichově Hradci už v 17:00. Těšíme se na vás.